to, jestli jsem tenkrát jako by si něco koupil nebo ne, to určitě o mě nevypovídá jako o tom, jaký jsem člověk. Jako moje rodina moc nefungovala, moje přítelkyně moc nefungovala a to jako by pro mě ty hodnoty, ten dotek, ta něha, to prostě to bylo, já jsem to potřeboval a neměl jsem to. Vítám vás u prvního dílu pořadu Red Card Tomáše Řepky. Budu si k sobě zvát hosty, kterých se nebojí mluvit na rovinu. Nestydí se za to, co si myslí a v životě zvládli každou výzvu. Za 20 let své fotbalové kariéry jsem dostal 20 červených karet. Ale teď vás vítám ve svém prostoru, kde červené karty budu rozdávat já. Bývalý fotbalový útočník a reprezentant. Zažil úroveň v klubu v Litvě, Skotsku, Anglii a Turecku. Zahrál si Premier League a zažil i pád a tlak bulváru v anglické lize. Můj spartianský kolega a v současnosti i spoluhráč za tým Červené Janovice. Aktuálně trenér 17. Bohemky. Roman Bednář. Chci přivítat historicky prvního mého hosta Red Cardu, podcastu Red Card, Romana Bednáře. Ahoj, Rome. Čau, Tomo. Čau. Děkuji za pozvání. Ale on si asi zaslouží jako první host, že si připijem. No hezky seš nachystaný. Jsem nachystaný, viď? Pěkně. Tak počkej, já to jenom otevřu. Rome, já při té příležitosti, když to otvírám, tak ti dám první otázku, jo. Pojď do mě. Komu bys si dal červenou kartu v současném českém fotbale? No tak těch lidí. No já bych chtěl, aby byl konkrétní. OK, no tak asi budu jako všichni, tak asi Roman Berber. Ano. To je asi jednoznačný. No, tomu děkuji. A zdraví. Jak moc dobře víš, Romane, tak já dělám licenci B na trenéřinu. A ty jsi krok přede mnou, ty jsi vlastně teďka udělal přijímací zkoušky na licenci A. Můžeš nám popsat, jak to probíhá a jak se v tom cítíš týhle nový roli, protože vím o tobě, že máš ambice být trenérem, takže jako je mám já, tak by mě zajímalo, jak to vnímáš dneska, tu trenéřinu. Tak, myslel jsem si nejdřív, že to bude jednodušší určitě. Ta transformace z toho hráče do toho trenéra mi chvilku trvala, nicméně si myslím, že jsem na dobré cestě, že právě o tom vypovídá i to přijetí na tu A licenci, na kterou jsem se teda dost připravoval. Bych to nepodcenil. Jinak já se na to těším a ty přijímačky chci zkusit, ale jak říkám, je to nejdřív jsem byl žák a teď mám být učitel, takže ale strašně mě to baví a naplňuje a myslím si, že to je na těch našich týmech, co jsem vedl vidět a říkám, ta cesta není jednoduchá, ale pokud chci dělat fotbal tam, kde ho chci dělat, tak to musím projít. Je to jiný, no, je to jiný. Já to vždycky přirovnávám k šachům, jo. Takhle jsem byl třeba ten střelec, jo. Ta jedna, ale teďka ty ovládáš všechny ty figurky, takže jakoby... Hlavně koukám jakoby ne na ty první momenty, který kouká skoro každý fanoušek, ale snažím se koukat vždycky na tom hřišti někam jinam. A tam si myslím, že nacházíš ty věci, ty trenéři. Jo, jo. Já jsem se o tobě dočet, že máš zálibu v psychologii. Můžeš mi to trošičku popsat? No tak třeba moje manželka konečně přijala, že jsem asi, sama mi to řekla, že jsem ten nejlepší mentor, který ho potkala, takže jakoby já nedokážu jen tak vypnout hlavu, takže přemýšlím úplně nad všem a nad všema kličkama a nad všema ulicema a tak, takže nevím, ta lidská mysl mě fascinuje, protože i já, jak víš, tak jsem udělal spoustu chyb, takže... No to se tě budu ptát. No neboj, to jsem připravený, ale říkám, jakoby... Jsou chyby a jsou chyby. Pořád mám nastavený, si myslím, že ty lidské hodnoty správně a ty jsou pro mě důležitý. A to, jestli jsem tenkrát jakoby si něco koupil nebo ne, to určitě o mě nevypovídá jako o tom, jaký jsem člověk. Další věc. Jak koukáš na teďka volbu nového předsedy fotbalového svazu? No, tak něco jsem si taky o tom zjišťoval. Já jsem byl, že jo, s Vláďou Šmícou jsem v té evoluci, který jsem hodně fandil, který jakoby ten český fotbal, kdo to trošku sleduje, tak ví, kde jsme. Myslím, že jsme úplně tam, co se týče nějakého ovlivňování zápasu, jakoby fakt asi nejhorší v Evropě, bych řekl. A říkám, no chtěl bych, aby se něco změnilo. A ta volba, já nevím, no jestli jsem úplně spokojený. Já si myslím, že to bude trvat mnohem díl, aby se lidi, prostě, kteří do fotbalu nepatří, jakoby... z něj dostali. Jde o to, že fotbal je vlastně celosvětový fenomén, je to jediný snad sport, který je snad ve všech zemích, bych řekl, a proto je sledovaný. A říká se, že tam nepatří do politika, do sportu. Já si myslím, že fotbal už je jenom politika
a prostě přivařili se do toho sportu lidi, kteří na něm chtějí hlavně vydělávat a vůbec jim nejde třeba o děti a o to, jakoby já tu hru miluju a některý ty lidi mi právě kazejí. A nebo vůbec kazejí jakoby ten pohled veřejnosti na něj. Takže to mi vadí a chtěl bych, aby se to rozhodovalo někdy na hřišti a nevím o něj. Takže jsem pochopil, že Petr Fousek není pro tebe ta správná, není pro tebe ta správná osoba na tomhle postu. Tak určitě jsem na něj slyšel jakoby ne špatný věci, jakoby myslím si, že tam byl v té skvadře, která něco jakoby tam dělala, ale ne, že on to jako inicioval, což znamená, já si myslím, že je to krok malej dopředu, ale ještě to není ono, si myslím. Takže bys tam viděl koho podle tvojich představ? Máš nějaký tip svůj? No tak já si určitě myslím, že třeba ten Vláďa Šmíce jako není špatný, ale kdyby si k sobě vzal 2-3 lidi opravdu jakoby to, ale člověk, který věřím, že je čistý a ten by to měl šéfovat a mít pod sebou lidi, kterým věří, tak to v takovouhle věc já věřím. Já rozumím, no já taky si myslím, že Petr Fousek pro mě není osoba, která by měla asi ten český fotbal řídit a vytáhnout z nějaký temnoty. Taky jsem měl jiný typy, já bych tam třeba viděl rád Karla Poborského, protože ho znám jakoby jako člověka, znám ho jako fotbalistu a myslím si, že i personálně a jakoby i persona, že by tomu fotbalu možná, že by to mohl trošku očistit, ale to je můj názor. Dobře, teďka se posuneme dál. Ty jako velký srdce Sparťan, to se o tobě ví, nebo to se o nás ví. Ano. Prosím tě, jak prožíváš teďka tyhle ty tři tituly za sebou, Slávě udělala? No, já jsem to někde říkal, no, jako nesu to těžce prostě. Jakoby, když koukám na Slávy, jak dominuje každý utkání a koukám na Spartu a chvílema jako nevidím rozdíl mezi těma dvěma týmama, který hrajou proti sobě, je to jako složitý prostě. I když jsem byl já ve Spartě, tak prostě jsme dominovali a pokud jsme prohrávali, tak jsme to stejně vzali do našich opratí a dělali jsme jako všechno pro to, aby jsme vyhráli. Když to dneska já to prostě nevidím v těch klukách. Já si myslím, já jsem někde řekl, že tam je 7-8 hráčů kvalitních. Já si nemyslím úplně, jsem to řekl správně, já si myslím, že ta kvalita, jakoby tu kvalitu, já ti myslím to, že to nejsou podle mě ty hráči na Spartě schopní vyhrát 19 zápasů z 20. Jo, oni můžou mít nějakou takovou kvalitu a předvedou to jeden zápas, ale pak tam jako 4 zápasy nejsou. Mm-hmm. Víš, ten Carlson třeba, to, nebo jak se jmenuje, to jako všichni o něm mluví, jak je to kopáč a tohle, ale když i trenér o něm řekne, že prostě znáte Carlsona, jednou tam není, tak si nemyslím, že to má být ve Spartě prostě. Jako. Ty hráči mají mít nějaký standard, který dokazují každý zápas. A to si myslím, že mi strašně chybí tam zatím. Vždycky to tak bylo. Vždycky do Sparty, aspoň za mě, každý hráč si Spartu musel zasloužit. Musel si vydobít nějaké postavení v lize v jiném manšaftu a pak ho teprve ta Sparta koupila. Samozřejmě bavíme se o jiné době, dneska jiná doba, dneska to možná asi ty nároky nejsou tak velký, když je to, si myslím, že škoda. A Sparta je velký klub, takže jsem rád, že to vnímáš úplně stejně. Nedávno si řekl, já ti budu citovat, ze Sparty je mi strašně blbě a že se ti na ní špatně kouká. No to je ten herní projev. No. To je to, že prohráváme, dřív tyto výsev říkalo, že všichni prohráli v průvodnicích 2-0, tak ty časy už podle mě nikdy nebudou, protože ta Sparta už tuhle ten glanc to už ztratila prostě za těchto těch pár let. A už je to jiný. A prostě říkám, když se prohrává 1-0 a vidím prostě, jakoby ten herní projev není, ty hráči třeba, když řeknu z Moravy, prostě když přijdou na Spartu, jak tam nechají duši a občas to na Spartu prostě stačilo, tak z toho je mi blbě. Prostě na to koukám a představoval bych si opravdu, jak jsem ti říkal, tu dominanci toho SK prostě, který tam na tom hřišti prostě buď je vykopé, anebo přehraje a to tam nevidím. A proto je mi z toho jako ousko blbě, zase jsem to asi řekl blbě, ale něco na tom bude. Prostě na stadionu, kdybych byl, tak možná bych občas odešel, no. Ale jako chci být pozitivní a říkám třeba, jediný, co bych teď řekl na konci sezóny, tak říkám, spousta lidí si asi trenéra Verbu nedokázala představit na Spartě před pár lety. Myslím si, že byli fanoušci na stadionech, že by to asi dostalo trošku trenér sežrat. Ale jediný, co chci být pozitivní, je, že se těším na další sezónu. Že jakoby si myslím, že když by přišli fakt 3-4 hráči, zůstal Hložan, což je pro mě jako jakoby hráč jako nejlepší jednoznačně na český poměry, tak si myslím, že by to mohlo být dobrý. Ale znova jsem už něco k tomu řekl, takže uvidíme, jestli ty hráči opravdu jsou schopní vyhrávat zápas co zápas. Ještě mě zajímá, Romane, tvůj vlastně teďka vztah se Spartou. Jak jste na tom ty a Sparta?
No asi nic, no, jakoby. Tak já trénuju na Bohemce, jsem odchovanec z Bohemky, Bohemka mi zavolala, tak já nikomu nevolám. Jakoby Bohemce se líbilo, jak jsem dělal asi práci na Meteoru. Vydržel jsem půl roku nebo 3/4 roku doma po kariéře, pak jsem si jakoby uvědomil, že mi fotbal strašně chybí a že to je můj život, takže jsem to začal dělat, ale říkám, já určitě nikomu nevolám. Já chci, aby někdo viděl moji práci a pak ať mi zavolá, takže tak. A jinak se Spartou fandím jí, tak asi tak. Mám tam ještě pořád pár kamarádů, takže těm určitě jaký fandím. Romane, teďka se vrátím trošku do minulosti. Ale na to se musím zeptat, protože mě to fakt strašně zajímá, protože si pamatuju, že pamatuju, my jsme v té době asi spolu byli v Anglii, když se tady tyhle věci staly, já tě chci jenom citovat. Byl jsem na dně, proto jsem bral drogy. Můžeš mi k tomu? To jsem fakt řekl, jo. Já myslím, že to byly Lidové noviny. No ne, tak jakoby určitě jsou sportovci, kteří si pomáhají různýma jakoby prostředkama a nějakýma jakoby právě drogama k tomu, aby byl lepší, no tak to já určitě nebyl. Já jsem prostě žil svůj sen, akorát, že jsem se s ním neměl jakoby o kom podělit. Když se podívám na rodinu, tak jako moje rodina moc nefungovala, moje přítelkyně moc nefungovala a to jakoby pro mě ty hodnoty, ten dotek, ta něha, to prostě to bylo, já jsem to potřeboval a neměl jsem to a prostě pár měsíců jsem nehrál, byl jsem mladý a vyhodnotil jsem prostě tu situaci takhle hrozně, že mi na tom vlastně nezáleží na fotbale a že si budu dělat, co chci, no, takže jakoby, když se dneska podívám, tak se nad tím jenom zasměju, to jsem byl za blbce, ale prostě to období jsem měl opravdu nejčernější a dneska mě vidíš, se usmívám, no, prostě jsem z toho nějakým způsobem vyrost a dneska jsem spokojený. A říkám, já ničeho nelituju, prostě se to stalo, ať si každý udělá o mě obrázek, ale prostě se stalo. Myslíš si, že na základě těchto věcí, které se staly, byla taková trošku kariérní brzda, že si třeba mohl toho dokázat, samozřejmě dokázal si z toho strašně moc, hrál si v nejlepších ligách světa, jo, ale myslíš si, že malinko tě to zabrzdilo, tato kauzička? Tak úplně bych řekl, že ne mě, ale možná ty lidi, jak na mě koukali. No. V tu dobu, jakoby, když jsem hrál a dával jsem góly v Premier League, tak vím, že tenkrát Harry Redknapp jako na mě koukal z Tottenhamu. Tak jsem jako měl ještě krůček do této pšesky, asi to by byl můj absolutní vrchol, no, ale jak říkám, jakoby, asi se to nedá říct. Mně to určitě jako lidsky pomohlo, prostě já jsem si otevřel oči, zjistil jsem, jaký lidi dokážou být a mě to hrozně jakoby zpevnilo a říkám, dneska já se usmívám, já mám šťastný život, já jsem na něj dřel a mám šťastný život, takže jakoby moc se nekoukám do minulosti, stalo se. Já říkám, že nic se neděje náhodou a asi si tohleto potřeboval. S tebou souhlasím. Vrátím se ještě malinko obklikou k té Spartě, bo mi to nedá, protože musím využít legenda Sparty a velký Spartan. To seš ty. No, tak děkuji. Šetřit tě nebudu, ale jo. Prosím tě, řekni mi, jak koukáš na přestup Lavčiče. Tak když třeba, já to vezmu ze své pozice, když jsem třeba já končil na Spartě, tak jsem byl přeřazený do Bčka, že se se mnou nepočítá a vlastně nějakým způsobem jsem byl donucený, ale já neříkám donucený. Jsem se zeptal, nebo Sparta mi oznámila, že nemá jako o moji práci zájem. A já jsem jim řekl dobře, děkuju. A šel jsem teda do Příbramy, tam jsem si ještě fakt jako rok a půl užil ten fotbal. Ale prostě jakoby, nevím, Sparta mohla ode mě vždycky vědět, co ode mě čekat. Byl jsem prostě pravdomluvnej a takovýhle věci, jo. A byl jsem rovnej, ať si každý říká, co chce, prostě. A tohle toto jednání, já si nemyslím, že by se všechno mělo házet jenom na Lavčiče. Já si myslím, že to je i ze stránky Sparty prostě něco špatně. A nevím co. Ale jakoby, že si vezmou hráče, který jim tam jako nějakých pár let hraje a pak jim jako lže o tom přestupu, je to jako k zamyšlení. Je to k zamyšlení. Určitě bych to všechno neházel na Plavšiče, jako já říkám, já jsem pravdomluvný, takže on ať si lže, jak chce. Možná dobře, že je ve Slávii, ale za mě to teda nebyl hráč pro Spartu a zase asi budu hodně lidí jakoby třeba se mnou nesouhlasit, ale mně se ten hráč nelíbil jako hráč. Prostě z jeho postavou musíš být Messi, aby se prosadil každý zápas, máš dát 10 centrů, jít jedna na jedna. Já to tam prostě některý zápasy neviděl, takže za mě málo. Ale říkám, u mě Sparta věděla, jako na čem seš a tohle, jakoby, je to prostě podle mě i chyba té Sparty, že zaměstnává takovýhle lidi, prostě, který se pak takhle jako
jako otočej proti němu. Jako ten přístup, já jsem se na konci v té Spartě taky necítil dobře prostě. Já jsem myslel, když jsem tam přišel, byl jsem natěšený a když jsem odcházel, tak jsem byl takový trošku zklamaný z toho, jak se to tam dělá. No. I s tím odchodem, jak se s tebou rozloučili vlastně. Přesně tak, jako dneska už nedůstojně. To... Tak, a dneska už to, jako, tak ať chceš nebo ne, tak jsem tam nechal kus práce, prostě bylo to vidět a takhle se rozloučit se mnou. A ještě se fanouškem Sparty. Ale říkám, já nejsem zhrzelej, prostě dělali to tam nějak lidi. Dneska vím, že to dělají jinak. Třeba odcházel to Ondra Zahustel a říkal mi, jakou krásnou mu udělali rozlučku, jakoby, že byl z toho trošku to. Takže myslím, že i tadle se jako někam posunuje a asi vědí, že by se měli chovat těm hráčům trošku líp. No, no mě ji třeba neudělali, no, dobře. No. No právě. Bláža byl taky odejít a jemu udělal aspoň zápas na rozloučenou na Spartě. Tam jsem teda byl, měl jsem tu čest a Bláža mě tam pozval. Vím to, Tome, bylo to hezký, bylo to fakt jakoby příjemný, ale říkám, já jsem... Určitě říkám, nemyslím si, že to je jenom Plavčiči chyba. Jako. Ta situace, prostě jsou tam dvě strany vždycky. A nebo když počítáme Slávy, už tam byly tři strany, takže a jako pojďme se bavit i o panu Tvrdíkovi, který to podle mě dělá na schvál všechno. Takže. Taky si myslím, hele, nenapadla tě jedna věc, co se týká Plavčiče, že mu to třeba Sparta takhle naplánovala, nalajnovala a řekla mu, hele, řekni tohle do médií, ať je klid. Víš, jako tu verzi, že nic jsem nepodepsal, jednám se Spartou. Upřímně, hele, asi... Já bych se tomu přikláněl jakoby víc, jo. Fakt, jo, já si myslím, že jo, že z hlavy asi to Plavčiče to nebylo, já nevím, jak teda... Hele, já jsem ještě takový ten, že já to moc neřešil právě, jako. Víš, já teďhle ty kauzy, já radši koukám na to fakt, co předvádí na hřišti a pak ať si lže, o čem si lže. Mně to je jedno, jako. Je to, ale je to fakt jakoby špatná reklama, asi myslím, pro Spartu. No já jsem teda odsoudil za tyhle věci i Tomáše Rosického a já jsem teda tehdy řekl, že by měl jako první zvednout ruku a bude jít z tohohle postu, který tam vykonává. Si myslím, že nevykonává ho dobře. A nějaká vlna se i na mě trošičku jakoby zvrhla na moje jméno, ale to je v pohodě, já tady tyhle věci ustojím. Ale je mi líto toho kluka, protože si myslím, že ta Sparta měla prostor na to s ním jednat, věděli, že mu končí smlouva, neudělali to a o to víc mě to jakoby mrzí, protože si myslím, že ten hráč měl co ještě Spartě nabídnout, ale vidíš, každý má svůj názor. Teďka dáme tři osobní otázky. No, musím odpovídat, jo? No počkej, no to je jasný, ne? Já začnu tak jakoby zlehka. Na jaký trenérský lavici se vidíš za 5 let? To je dobrý. No nebuď skromný, že jo? No chtěl bych buď extraligová 19 někde, anebo už první, druhá liga možná. Konkrétní? Nemám. Tak určitě nikdy ne Slavy, pak už je mi to jedno. Jo, takže bys třeba i Spartu třeba, kdyby? No tak kdyby mi někdo dal telefon, jo. Není problém se o tom pobavit. A víš, co já věřím, že já to udělám taky, tu trenérskou licenci udělám Ačku, pak Profity taky, ty budeš mít náskok asi rok a pak se potkáme tam spolu na té lavici. No to by bylo fajn. Hezky. Rome, další otázka. Je něco v kariéře, co bys si udělal jinak? No určitě bych si sehnal mentálního kouče. Já jsem byl ten, co ho potřeboval prostě. Já dneska, když já si všechno s někým rozmluvím, promluvím a jako řeknu to slovy nahlas, tak jsem silný. Jo. Někdy jsem se právě utápil ve své hlavě úplně zbytečně a byla to škoda. Takže jenom možná mentálního kouče, který by mi pomohl trošku pracovat s mojí hlavou. To je všechno. Jinak bych nic neměl, protože pracoval jsem vždycky naplno, co jsem měl. Hele, já ti k tomu takovou řeknu krátkou příhodu. Já jsem ve Spartě zažil mentálního kouče. No ono je mentální kouč a mentální kouč. Zkoušeli to, byl jsem u něj asi dvakrát, začal mi tam ukazovat nějaký imaginární skřínky, vole, a u rohu, vole, si takhle držím pěsti a myslím, vole, na Arabelu, vole, teď tohle zlehčuju. A říkám, to není normální, jo. A jestli takhle mentální kouč by měl pomoct, jakože by měl vyprávět, abych se soustředil na danou věc, na danou situaci, tak jako já si to nedokážu představit, jakože ty jsi nebyl schopen se připravit na 90 minut jakoby mentálně? Ne, to jo, ale říkám, mě ovlivňovaly jakoby situace mimo. Takže jsi to pouštěl jakoby do hlavy? No třeba, tak já mě vzala máma, že třeba je nemocná, no a já už... A ty jsi to přenesl do zápasu? No, jako byl jsem toho schopný, že jsem se o ní dělal starosti právě a nebyl jsem čistý, no právě. Že mě ovlivňovaly ty vnější podmínky, dá se říct, no. Jo, takže, ale aniž bych se to třeba uvědomoval, víš, jakoby to si dneska o tom dokážu s tebou promluvit. Jasně. Ale prostě, když jsem třeba nedal šanci a víš co, a chytnej se za hlavu a nepřemýšlíš o šanci, ale přemýšlíš o tom, jak se mají doma, víš, tak je to takový. Dneska si to dokážu takhle vyhodnotit, tak byli jsme mladí, víš, jak, no. Jasně.
Poslední věc, už jsme to nakousli, ty jsi v životě bojoval s mnoha démony. Dokážeš si to teďka připustit a dokážeš o tom jakoby opravdu veřejně promluvit? No určitě, určitě. Tak jsou, tak třeba alkohol, nevím, to potkalo každýho, jako neříkám, že jsem byl nějaký alkoholik, ale prostě po zápase se šlo na pivo a to občas bývaly dvojdenky, to znáš. No jasně. Takže... I trojdenky. No, no ale říkám, čtyřdenky. Jakoby... Já jsem jakoby rád, že jsem si tím prošel, jako já jsem si to užil jakoby, a dneska prostě jsem fakt srovnaný, zajdu se na pivo a říkám, žiju rodinný život, nic jiného mě nebaví než rodina a fotbal, víš, jako, takže jsem taky vyklidněný. Hlavně ten život jakoby toho fotbalisty, to víš, jako není to jednoduchý, je to jeden velký kolotoč a podle mě musí být i na to stavěný právě, abys to vydržel ty roky, ten tlak a tu práci vlastně. A já jsem skončil ve 33, ale byl jsem fakt unavený, jako prostě, já to na sobě cítil. A vlastně 3 roky jsem pomalu nesportoval, až teď jsem zase začal, že? No, já jsem teďka chtěl navázat. Já jsem strašně rád, že jsme se teďko potkali, protože my jsme neměli příležitost spolu hrát v jednom týmu až teďka na starý kolena v Červených Janovicích. A já jsem to hrozně přivítal. Já jsem chtěl tě poznat jakoby, jako hráče. Samozřejmě jako člověka jsem tě znal a chtěl jsem tě poznat jako hráče. A já jsem za to strašně rád, jako, že můžu být s tebou v týmu a já se na každý zápas jakoby, s tebou těším. A mám to stejně. Máš to taky to, stejně? No mám, tak jsi legenda, no tak musíme, ale tak jsi legenda fotbalová. Proto jsem dal jako o tom mluvit, aby si začal vyprávět. No jasně, legenda, no jasně. Ale ještě vidíš, já jsem ještě nejsem kondičně na tom moc dobře, takže vidíš jako málo ze mě. No jsem mnohem víc běhavější. Ne, já třeba koukám fyzično máš úplně stejný, jako si, když si končil kariéru. Já si myslím, že jsi se vlastně jakoby v tomhle vůbec nezměnil, když to, já mám nějaký kila navíc, ale ty jsi pořád stejný, což já obdivuju, jakože jo, že se takhle udržuješ. Rome, poslední otázka. Podle tebe nejpřeceňovanější hráč České ligy a nejlepší hráč České ligy? Jakoby talentově. Těžký, viď? Těžký, tak talentově to máme daný. Jako já jsem hrozný fanoušek Adama Hloška. Tam no. Jakoby... Já jenom doufám, že nepůjde do Německa. Já chci, aby šel do Anglie. Do Anglie, no. Jako tam je na to, ten somatotyp je na to stavěný, má to srovnaný, slyšel jsem, že sám si ještě řekl, že nechce, že ještě na to není připravený, takže jakoby já tam fakt nevidím slabinu, jako on se chová, jako kdyby tam hrál 20 let v tom útoku, jakoby, takže jako je škoda, že někdy chodí zase do strany, ale to asi není na něm, že jo. Ale ta desítka nebo ten hroťák, prostě to je dobrý, na ten věk je to fakt, tomu fandím moc. A nejpřeceňovanějšího to je těžký, to asi ani neřeknu, jako nemám. Nemáš nějaký typ? Nemám, no. Já ti napovím. Tak povídej. Hanousek. No ale tak jako toho někdo jako říká, že je dobrý, jo, nebo já nevím. Byl to nedávno Vrba. Aha. Tak jakoby on je jako snaživej, jakoby nevím, no. Jako já když z Jablonce přicházel, ne? Ano. No tak v Jablonci se mi docela líbil, ale tady furt jakoby trošku jako jsem na něj čekal, no. A nevím, no. Prostě jako asi z toho budu souhlasit, ale já spíš koukám tam o ten do Edenu. Já vím, no tak Eden. No ne, tam bych jako řekl, že oni jak jsou ve flow, jak jim všechno jde, tak ty tam jakoby zapadne kdokoliv. Ale až se jim třeba jednou přestane dařit, tak se teprve ukáže, že ty hráči tak kvalitní nejsou. A kdo myslíš, že z toho první vypadne? Nechci jmenovat. Ale tak to jako, tak se neboj. Já vím, těžký. A jsou těžký. To slávisti, to může říct. Já vím, těžký. Kuchta. Super, já jsem měl úplně ten samý návrh. Jako on je bojovníček všechno, ale třeba střelec to není. Takový, jako, ale dal poměrně hodně gólů tuhle sezonu. Jo? Právě, jako říkám, jako jo, ale potřebuje 5 šancí na 2 góly, na 1, to je hodně. Romane, já ti strašně moc děkuju, že jsi přijal pozvání do Red Card a vidíme se v sobotu v Červených Janovicích. Já děkuju za pozvání. A každý hráč tady podepíše náš balón, který samozřejmě pak budeme dávat na charitu jako cenu. Tam spartanskou 20. Perfektní, děkuju. A ještě mám pro tebe dárek mýho merče, tak aby si krásný, děkuju. Líbí se ti? No moc, akorát jo? Se bojím, že mi ho sebere dcera, tam mi sebere vždycky všechny spartianský trika, mi sebere dcera. Tak, děkuju, tam ještě jednou děkuju. Ahoj chlape.